Dobrý den, ahoj, zdravím vás z Plzně z International Road Movie Festivalu. Moje jméno je Henka Kurilová, jsem cestovatelka a fotografka a budu mít tady na tom festivalu, který je plný krásných dokumentárních filmů, zítra přednášku o Papui Nové Gvineji, kde jsem strávila celkem 2 měsíce svého života s místními lidmi a měla jsem obrovskou příležitost poznat jejich zvyky, tradice, víru a způsob života. Takže se budu zítra na vás těšit, budou videa, budou fotky a bude to zajímavý, letos se na to.